pojďme do ní. Víš? Hraň. A dáme pomalu. Pojďme dát hlavu. Až tam, kamarády, hraj. A dáme si daleko. Až tří po tý nohy. Jerem, ještě blíž sobě, když rozhráváte. Roztáhněte to, do boku. Jdeme, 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 pojď. Postav, rozeber hráče, Matez, tamhle. Pod, Bobby, kde lítáš? Tady máte hráče. Jež tome. Prostředek. Od sebe, pojď. A dáme máš za sebou. Dávej, do hlavy! Dobře! Postav! A zase hráče!
obsadit. Koukej. No, Míšo! Dobře, roztáhnout! Nino, ty běž dopředu, jsi v útoku. Vracím se. Máme. Pojď, zůstane, to by já si načítí dolů. Tak, to je. To by asi roztání to. Tak, solu, tlač, tlač, ještě, pojď. Běž. Aj, dobrý soubor. Pau. To je daleko na tebe. Míša. Postavte, obsaďte si hráče. Samý Kubacha na bránu, jo? Milane, ty zůstaň tady. Same. Vrať se zpátky kousek. Ať ho před bránu. Míla kope. Adama, prostor, velký hráče, každý hráč je ostatní. Dobrý asi. Desítka je volná. Dobrý asi musí stát si blíž bráně než desítka. Dobře, pojď. Zabe, boky, sám. Ok, už jde. Hledej. Hezké. Dobře, hledej. Ušo, pojď na klubu. Adame. Hezké, už tady ocení to dej, za toho beka. No. Nemusíš jít až kolem. Ušete si v útoku. Posuňce. Každý má hráče. Pojď na nohu. Aďo, od sebe. Pojď do strany si dovedl. A výborně. Přepránu to jde. Házej. Z úhlu, oky. Tady házíte. Chytí. Míla hází. Tam budou srazit. Jo, dej to před bránu. Jako ten druhý gol. Pojď rád, pojď rád! Jedem znova! Nemůžeš malou domů! Rukama hraj!
byl roh, no. Byl. Obrány, obrány, postav. Postav, obsaď Mateš, už je Bugy na balón. Ať ho dopředu věš, vytáhni se. Luky 13, jo, takhle máme. Ma, to by asi. Pojď, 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 Boky, pozdě. Pozdě reaguje. To by asi máš do zády. Do nohy. Tak, výborně. Tam ho necháváte volný, Aňa má. Ještě. Je to tomu tvůj míč. Přidáme. Adam zůstává. Milo, pojď, to máš chybě. Kluci, dobře. Kubo, prohoď se pak s Áďou, jo? Áďo. Pojď blíž. Kubo. Dáme rozehrát, jo, a jdeme zase hrát. Aďo, ty půjdeš do obrany, jo? Co v ní ještě? Co v ní? A roztáhnou do krajů! Každej si horáče, pod sebe! Haj, haj! Dobře, Pavle, zvedni hlavu. Skvěle! Skvěle, Pavle, hele. Dobrá myšlenka. Man. Pojď, postav, blíž! Nabíjáme si dopředu, Kubo! Sám. Ale nepřestávej hrát, Jiri. Pojď rád, pojď rád, pojď rád. Ale Kubo, po míči! Ty se zastavíš! Ale máš hráče. Pojď, to lepší, kde si jít takový, jo? Přijde. Bacha, jo, bacha! Za tebe zabije. Pojď. Tak, tak, pojď, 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 Pavla. Hraj, hraj, hraj. Pojď ještě, pojď. Prostě si u sebe! Máme, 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 máme. Pojď, do nohy, do nohy. Jiri, do nohy. Pojď, Filo, pojď. Výborně, Filo, ale. Zara! Kubo, máš větší boku! Hezký zamez! Nohama, nohama, tak! Pavle, navolej mu! Kli! Pojď, zraje, do nohy! Do nohy, pojď! Kubo! Poce, Míša nemísto tebe! Kubo sklepne, tam nebude asi do strany, jo? Nepadne se do strany, to je tebe. Dáme, pojď rád. Ty vůbec nebyl, nebyl dneska. Pojď, pojď nebyl, Filo, do strany budí. Filo, jsi schovaný, Filo. Máš věž, ruky, Tome. Filo, on ti nemůže nahrát. Filo, jsi schovaný, Filo. Dobře, Adame, skvěle. Koukej, koukej. Hezký pájo, znova obsaj. Čekám, Adame, pojď blíž. Aďo, aďo, pojď sem, Milo. Ne, Milo, ne. Hoďte. Vítí má, obsaď hráče. Pájo, tam máš, tak? Jiri má, Filo házejícího. Filo házejícího. Ještě. Ještě, koukej na nohu. Tak, a do strany, dej mu to tam. Milo, ty si máš držet tady tu pětku! Jiri, levo! Přidáme, Kroby zůstává, jinak všichni, pojď! Míšo, chodíte tři na balon. Míško, vy to tam vyrypuj. Jednou hlavu, hned to dá pole. Pojď blíž, pojď blíž! Dobře, ale dobře, pojď! Postav pro sebe, blíž. Kluky taky sem hráče, jo? Tam hádu s klučem a to nočíko, jak jsi viděl. Bacha jo, bacha! A tě nepřehodí! Sáv. Dávej, dávej! Co tady máš? Krásně, koukej, Mate! Dobře,
sedí hráče! Ušlo, osmičku, levej, za ní! Luky, natáhněte víc! A jeden si zavolá! Tak, dobře, okay. To máte usazený! Okay, Milo, furt s ním! Tak. Pojď! Faul! No, vidíš Dobu to? Se! Vemej si to! Vedej se! Boky nahoru! Zase hráče! Balon, roztání hřiště! Boky! Boky, Luky! Tak. Tak, obsah.
Ještě dopředu běžte. Hledej. Voky. Vedle sebe máš dobrý kluk, jo. Stíháme. Dobija zůstává. Pojď. Pojď, jebem se. Výborně. Nevadí, Pavle, nejste připravený na to, ale. Máme každý hráče. A do strany. Hezky, kluci, zachráníme. Nazvíte se! Na pravou stůl. Na pravou stůl. Před bránu, před bránu. Kluci, nemáme po bránu. Luky, jste bez hráčů. Hezky. Dobře, Tome. Dobře, to zkusím. Zase každý hráče! A za ním stát! No čau. Hezky, pojď Luky, pojď! No, ještě hrajem, ani se nepojde. Zveme Luky! A dobře ale! Dobře, dobře Luky, to je ono. Všichni nejde, všichni nejde, všichni nejde, všichni nejde, všichni nejde. To máme tam vůbec, vůbec. Dobře, dobře, Mates, nekrápej! Jaký mluv?
se. Ještě, ještě, tady. Dobře. Jasně. Výborně.